Čau, vítám tě u nového videa, kde tě naučím dělat výbornou domácí a zdravou svíčkovou. Jak zdravou, ale jsi normální? To ani nende, ne? Já ti ukážu, že ne, ty uděláš normální a já udělám zdravou a s fajn trábel lepší, vedeš? No, můžeme do toho jít, vole. Jdeme na to, tak jo, jdem nakoupit lidi. Borkova show, mrkněte do popisku. Veliký frajer, nasledujte všechny videa. Vole, a jdem kupovat. Tak jo, jdeme nakoupit. Vore, chtěl jsem. Jdem, to je nejhorší obchod, proto tam chci nějaký vozík, ne, vole, vezme. Co jdeš, ten lifehack, jo? A jedeš. Akorát tam nesmíš zapomnět, po. Já jsem stará škola, mám žeton. A jo, no, je to. Kdyby tam zajel. Já už jsem nemusí dávat, vole. Trony, to nám stačí, ne, asi dohromady. Kliko smetanu, já nemám brele, vole, to moc nevidím. Fenerka. Kovo s bramborem, jo. Travolta. Dělám klipu, ne, vole. Kurkumu, no. Tak tam dej gyros. Jsem dva, vole, ne? Za 30 korun, vole, svíčková, no ne, kde si to dáš, vole, za 30? Akorát kde je to maso, kde jsou ty knedle? Hele, tady má tu kurkumu, vole. Ta mužka tady vidíš někde? Nevidím právě. Kurkuma, vole. Musím oběd. Madam, tady neprojedete, to musíte v oběd. No, tak ve skladu tady, že nějakým. No a... Jenom pro případ nouze, víš? To musí být tady, kde jsou kompoty, ne? Kámo, to bude někde tady, vole. Neviděla jste brusinky, paní? Ne? A nevíte, kde by tady mohly být? Zavarané. No, zavarané. A vy nezavaráte? Nemáte třeba doma ve sklepě? To nemáte, jo? Ne, já to ani nej. Ne, vole, to je frajer. Alfani si nemá ve sklepě, víš? Je zavarený, vole. Máme všechno. Mladý jak dělá, ne, vole? Co já starý kokot bych dělal? Tady mladý molka, nechcete přijít? Jste mladá ještě, ne? Jo. Přijďte. Nic moc, ale je to fakci. Pojď, ve mladé. Kupu knedlu, ať nemde vidět, když jsme kupovali. Knedla cvičkou a máme brambory. Aj. Tak máme to tady. Začneš první, ty to máš asi na dílo. Asi jo, a to budu mít složitější. Tak můžu na to, ne? Pomůžeš mě? Pomůžu ti. Moment, vole, ještě. Jo, jenom takový disclaimer, v tomhle videu padne asi milionkrát slovo vole, protože na Moravě se tak prostě mluví a nechci to vystřihávat. No a tak pro vás mám aspoň soutěž o 1000 korun. Stačí napsat do komentářů, kolikrát tady padlo slovo vole a jednu nejrychlejší správnou odpověď vyberu. Držím palce a užijte si video. No samozřejmě tady je like a odběr, ale to už určitě máš. Víte se, já jsem samozřejmě nepřijel s prázdnou, vole, něco zdravýho, vole, od kamoša, vole, vyrábí tady skvělý, vole. Uhu, chili, vole, no, to vás nemocnej, vole, kámo, tady masakr, vole, ale do kuchyně, vole. To bude dneska používat, vole. Ty vole, jedině vole. Když si koupíš dvě, tak můžeš stavit si mě uláky, aj vole. Ještě tady něco jsem ti rovnou něco odprná, vole. Já, ale kurva tam to cinká, no, vole. Kurva, tak čuju na to. Přece nepovezu prázdno, ne? No řekuj, vole, to je, počkaj znovu toho, vole. Nejlepší dárek, co můžeš někomu dát, vole, placatíců od Borka. Ty vole, ne, vole. Tata zdraví, vole. Ty vole, tak zradiš tě, vole. No, ty vole, díko. Tak to díky moc, kámo. Já taky děkuju. Se ani nezasloužím, vole. Dobrá. Ta je dobrá, vole. Hele, ještě předtím, než ukážu, vole, co jsem vlastně nakoupil, tak se převleču, ať jsou stejně oblečené jako holčič. Abych si nezamrdal triko, vole, od Snoop, ne, vole? Tak jo, no. Mrkvička, Petr, že je, holčič uklidí. Ocit, vole, na knedle, vole, fólia, vejce, vole, Dobrý je to, vole. Hele, pro zichra, kdyby se nám nechtělo dělat, vole, kdyby jsme třeba usli, vole, tak bys tak to skončí slepý, to pak hodíme slepicám, vole. Díme se, tady mám na knedlíky, pobězí zadní, vole. Po 10 letech dělám svíčkovou zase na kameru, vole. Ale uvidíš, vole, třeba to dělám jinak, vole, protože já ho nedělám po každý stejně. Ty se taky nevysereš po každý stejně, ne, vole. Vytíráš si prdel po každý stejně, vole. Možná stejnou rukou, že, vole. Tady by to bylo nejlepší, kdybych to dělal. Je, tady na tom ponku. No. Mm-hmm. Já si to dám bokem, jak když jsem měl pana učitele boka. Mě píchá v boku, pane učitele, když se. Jo, boboj. No, ty vole, super, vole. No, asi jo, vole. Špek, vole. Budem špikovat, vole, hovězí zadní. Nakrájí si krásný klinky, vole. No a kdybys chtěl být, vole, úplně top profík, vole, tak si dáš do mražáku na chvilku. Víte proč? Aby to tam zaplulo, ne, do toho masa, vole. To je krásný maso, ne, vole. To je hodně. Špikoval někdy maso, vole? Ne. A víš, proč se to špikuje, to maso? Kdy nebylo tak suchý, vole. Po upečení, víš? Dva žíru, otvor, vole. Vyprstíš. A dáš, vole, špek? Vyprstíš, jako strčíš prst do masa. Jasné, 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 ale... Když strčíš prst do masa, tomu se říká, že to vyprstíš. Jasné, jo? Jo, to prostě tak je. Je prak, obliče. Jo. Dej mrkvičku. Maso líš to na pepři, co? Dávej. Jo, ještě bych si to skůl, že? Na hele, tady mě zbyl špek, tak si ho nakrájím na kostky. Klidně na větší, víš? Toto dáme pomalu na sporák, ale se to zapni. Na málo a já si nasolím maso. Ne, jenom je to nasolit, vole, jo? A nesmíš to solit, vole, jak chodník, vole, zimě. Ale zase by to bylo. Já mám špinavý ruky na pepři, to. Jo. To otočím.
Je vždycky mi dobrý nějaký opíkra k ruce, vole. Dobrý, díky. Hele, maso, vole, máme nakořeněný, našpikovaný a jdem dělat zeleninu na základ. Tady tohle, kdyby někdo nevěděl, to je bílá mrkev. To je albín, vole. Ne, Petržel, ne, to snad každý pozná, vole. Dobrá škrapka, ty vole, dobrý. To je tady z Hradiška, ne, vole. To není hodně tam to. Čím je z mrkvičky, tím to budeš mít červenější, ne, to já rozum, vole. Dobrý, nebo tam dáš kurku. Babica style, vole, jo. Jsi taky vařil, vole. Jo. A je to tady, ohlíš. Dobrý, vole. Nikdo nemá rád celery, já jo, vole. To jde do prutu, vole. Polivku z toho, to je pérovka, vole. Nikdo to nemá rád, vole. Tak dobře, já udělám, vole, základ, popeču si na tom, na té slanině si upeču to maso, vytáhnu a zapeču, aby se zatáhlo, a pak to dám do troby, no, no, vleze to tam, musí. Jo. Ale asi bez toho skleněného, nebo? To je zapíkací, tam dvěna, no. Bác. Neboj se. Poprosím tě jenom nějakou misku, kam si můžu dát tu zeleninu. Chvíli. Normálně si to nakrájím, vole, jo? Je to jedno na nějaký kousky, zhruba stejně velký, vole, a je to v celku jedno, protože to fakt bude stejně mixovat, vole. Se potím, ty ne? Co fes, vás, takže to dělám, vole. Tak co toto kolo, vole? Jak to pozná, vole? Co to je, kurva, toto, vole, za mašinu, vole? Co to chcu? Tak more, jo, počkej, to je zamčený, vole. Ty, vole, co to je toto? Já tady udělal, vole, to je ten časovač, vole, co jsem nevěděl, že tam je, vole. Hele, přidám tam trochu sádla, vole. Co zbyde sádla, tak si dáme na chleba. Máš rád sádlo na chlebu? Ne. Na Slovácku, vole, tak se nejde nic jinýho, ne? Právě, vole. A to je krásné nasičko. To popečem, ne, vole? Ba. Ba. Otočím, jo, prášku. Víš, proč to opíkám? Aby to stáhlo. Jasný. No ať už na to. Tu nemám tu moc té zeleniny. No. Máš malý kastrol, já nemám moc zeleniny, máš malý kastrol. Ne, dobrý je to, bráčko, nevadí. No až bude vorestovaná zelenina kořenová, tak tam dáme cibulu, kterou si nakrájím teď. Když jsem šel z Hradiška, to je ta vaša, ne? Tady je, je, vole, ještě si zpívají, furt non stop. Zaspívej. Když jsem šel. Ne. Si dáte Olcha vám na YouTube, tak uvidíte něco zajímavého. Kluk z Chebu, vole, který bydlí, vole, na Slovácku, vole. Když to budeš dobré. No, neříkej ho, dokud nepřeskočí. A ty vývar se dává, dává. No, ty nemáš? Jo, vole. Ty máš vývar, ty, vole, to dává, to máš. Škoda, že nemáš lepice, vole. My tady pozobali, vole. Já ti pomůžu, ale tam ještě je. Hodné, že? Co bych ještě potřeboval? Malé kastrůlek, vole, kde si nechám vyvařit to koření, víš? Protože normálně bych to dal do té omáčky, vole, to pak musíš vybírat tak všudy. Aha. Tak já si dole udělám rozvar tady z toho koření a pak ho tam naliju. Dobrý, ne? To je no, to já to budu vybírat tak všudy. Tak, kdybych byl Olchič, co bych udělal? Máš kdyby toto? Tady, tady, no. Kdybych tady měl mít napsaný manuál. No, ale dám tam cibulu, nebo to zdržovat, ne vůbec, vole. Pomožně, ať ti to tady celý nezasedu, vole, víš, vole. Jestli máme tam mafo zeleniny, tím pádem, vole, to nebudeme ani moc zůstit, si myslím, že? Dělá se nám základ, rozvar, vole, a dám tam citron. Ale bez toho bílýho, víš, vole, jenom ten citron. Normálně si nakrájíš toastové chleba. No takový kostičky, dáš do míse a jdeš dál. Olchič mi míchá, vole, ze svícou, vole. Já si dělám knedlíky, vole, krása, ne? Dobré den, vole, svíčka a dvorka, vole. No, no, po 10 letech, vole. To opečem a pak ti řeknu, ať to dáš dohromady, ten chleba. Já. Zahraj v kucle. Tak dáme to do troby vysušit, jo, trochu. Málo, nevím, kilo 10, kilo 20. Já. Je to, vole, dobrý, to toastový chleb. Bez patek, no imo chleba. No, sůl, teda sůl, cukr, co to je, vole? Dáš trošku cukru, dáš karamel, žičky máš tak. Asi tady, že jo? Ten borec, ten olkyč, on má všechno, vole. Dám tam trošku octa. Tak, vole, víc ne. Dám tam ten citron, tak a divě, dám tam ten rozvar, jo? Tak to osolím hnedka z kraje, to je důležitý, vole, protože pak už to nedosolí, vole. Tak, tak asi, no. Co ten vývar, můžu ho tam dát? Je borec, vole, tak to je tlak, vole, krásný základ. Hele, teďka to nechám zavařit, ochutnám ho. Bych věděl, jestli to doladit ještě cukrem, solí, honím tam maso, dám to dusit a dusit lehnout. Co ty rohlíky? To si vybírej. Jo, tak už asi je. A kde máš tu borkovou kňapku, vole? Nespálil jsem se, protože mám borkovou kňapku. Borkova.cz. Ochutnám základ, jo. Asi dobrý, kámo. Dám tam maso a dáme to do troby. Na kolik? Vím, vole, kolik to zvládne ta tvá troba. 275. Tak tam byli tak 180. Papa, vidíme se za 2 hodinky. Kati tady uvolním prostor a může vařit Olchič zdravou svíčku. Jdem na to. Na tu zdravou potřebu celer, petržel, mrkev, cibulu, mléko, citron, brambory a maso. A já tu umím po něco rychlejší, ale snad stejně chutné. Kameraman hlásil, že tohle mám nechat napak. Pro sebe to chce, prý kameraman, jo, jo, jo. Tak co, chci si pomoct, nechceš, nechceš, že? Já si jdu na chvilku lehnout, jo? Jo, petržel, taková polívková zelenina. Strašně moc vyhrávě na zdravou svíčkovou. S bramborem. Ale jedl jsem smažák se zelím, proč bych, vole, nejedl svíčkovou s bramborem, že? Schválně napište do komentáře, jestli je tady někdo, kdo nemá rád svíčkovou.
Já musím tady říct, Honza Kořínek je člověk, co mi tady Borka ukázal. Zdravíme Honzu Kořínka. Handela pípa je nebeke fitoj! Nejseš olchyč, ale alchymič. Bam, bam, bam. Bala, bam, bam. Ty jde školy. Práce mě baví, vole. Mě strašně baví se dívat, jak někdo pracuje. Já musím říct, že olchyč dneska zaspal, vole. Měl mě nabrat na nádraží, vole. Zaspal, nebral telefony, neodpovídal, vole. Jsme tu, natáčíme, jedeme bomby. Já jsem tam dal pravější verzi díčko. A teď tam hodíme cibulu. Cibuli tam jenom na chvíli, tam jim tam pohoníme. To voní to ví, hej. Že? Já se jdu více. Pěkně chytne barvu ta cibulka. Hodíme tam už nové koření. Pálí oči, je? Nebo ne? Jo. Jedno, druhé. 20 kuliček, pak jich musíme vytáhnout. Borkovní list. 2, 8. Mrkev už tam dám. Tak, odestujeme pěkně tu mrkvičku, není tak tvrdá. Pak tam přidáme zbytek. Tady to voní, čověče. Ale chymič, olchyč vaří. Máme skoro stejný postup. Akorát místo sádilka tam dal másilku. No, dáme tam zbytek. Zase chvíli to tam budu pohazovat. A zalijeme vodou a necháme to odpočívat. A vodu. Celé to zalijeme, ať to plave a necháme vařit. Půl hoďky, něco takového. Mezi tím, co se dělá omáčka, tak já tady udělám dukátky. Ty dáme taky najemno. Divná akustika je tady. Předvařím si je a pak jenom do takové fritézy, no. My jsme se tam vlastně ještě ani nedívali do té troby, vole. Vole, teď mě to tak napadlo, vole. Vole, opatrně, víš, otvírat. Podíváme se. Dobrý, ne? Asi. A jdu to vrátit zpátky do troby. A nechám tě pracovat na tvých skvělých bramborách. Brambory máme. A dáme vařit. To říká omáčka. Ježišmarja, nazdár. Ještě to oslo, ty blbče, vole. Tak, brambory slejem. Slej! Brambory slejem. Tady se podíváme. Tady to jede. Sem dáme brambory. Tady. Olivový olej. Aknice zelenou olchyči, vy už to znáte. Opa. Opa. A dáme tam nějaký gyros, že? Šiksíčková. Lehce gyros. Jenom tak lehce. Teď mají nějakou chuť. Pohážeš. Říkáme pepř a sůl. Pohážem to. A dáme to na nějakých 40 minut valit, takže já už budu mít toto, pak už jenom maso, Borku, je to tvoje. Jdu do toho, no. Bio, je, tady máme ty opečený toastový chleby, víš, na kostky. Rozdělím si tady zlobky od Bilku. A tohle množství, vole, aspoň tak 6 vajec, vole, to drží, víš? Tím víc vajec, tím víc adidas. Ale se musím snažit nemluvit prostě, vole. Chci vypípat, když náhodou něco takového řeknu, vole. No, to je, vole. Ne. Odevřu mlíko, já naliju takhle, vole, takhle kousek. Hej, máš ten muškát, vole, tady někde? Já už tím umím, vole, já už vím jak. No, jdem si dát knedlu, vole. Žloutky s mlíkem, tak je tam naliju. To je fritéza, tuže to ví? Ne. Kurva je, ale. Je? Yes. Krásný. Struhadlo, teda sejď jenom tam, tady někde. Tam, ne? Jo, jo, jsi slepý, vaši věče. Hele, dám tam trošku muškátového ořecha, víš? To mám rád, afrodiziakum. Říká se to, pomokřím tím mlíkem, prohodím trochu. Překrájím sivu. Je prasto tam, vole. Ušleváme si sníh a ten dáme tady do těch rohlíků, vole. Ale šalinu máme tady. Doma vyšleváš si sníh. Bývaly časy, když jsem vyval rukou, vole. Jsem měl bicáky jak Rambo, vole. Jak Olchyč, vole. Jočky, to nejde sundat, že? Ne. Jo, asi jsem to viděl já. Tady máme čudlík, který musím tady vždycky vytahnout. Ne, ty vole, dívej se, to je pojistka dětská, vole. Jo, vole, mám krásný sníh. Musíš na hlavu, zkusit co no, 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 no. Tu to osolíš, vole. Hákaj má to. To je nadýchaný jak svíňa, vidíš to? Jo, nesmíš tím, vole, to nějak hrubě, ale lehce to tam dáš, ten sníh, vole. Já mu šukal babu, vole, a starova říkal, vole, to jak když hodíš knedlu do chodby, vole. Tam nemůžem říkat, že, to je jasný. Ale má knedle. Dělám se to i tak? Musíš to mačkat, víš? By to bylo nadýchaný. To Petr Děli, to vypadá luxusně. Rutina. Vole, vole, zabalíš, vole, krásný knedl. Krásný karlovarský knedl. Ve stylu, víš? Knedlíky ve stylu. Knedlíčky ve stylu. Lá, kosa nostra. Jdeš ty teďka zkusit? Jde to, vole. Jasný, jde tam všechno. Taková šiša, no. Nevadí, vole, na poprvé dobrý, vole. Ale musíme tohle znovu trochu, vole. Rozdělo se to, vole. Za to nemůžeš ty, za to může ta folie, vole. Dobrý, hele, voda vaří, jdem to tam dát, ne? Tak, hele, dekl. 10 minut, pak to otočíme. 9 minut třeba, je to hotový, to poznáš, vole. Díky, vole, rohlíky jsou upečený, ne? Tam je jenom o ten bílek. Jo, to se taky podíváme, budeš to. Bacha, bacha, ale na oči, jo. To tady pípá za to. Au, pásu, kolega, proč se to kámo. Je to spálený. Jaj, kámo. Blbec. Musíš opatrně. Od toho máte borkovou chňapku. Jo, jo. Mě se tak občas starci každé mi jdou jenom. Jo. Podlijem, opatrně, nešahaj na to, kámo. Tak, za hodinu se podíváme na maso, tak si můžeme zatím sednout, ne? Normálně to, vole, otočíš tu knedlu, víš? Jo, 9 minutek a tak, no. Je, vytáhnu knedlu, no to je hotová, vole. Pálí to, víš, trošku. Já nejsou olchyč, já se nechci pálit, vole. Pro
vodáš? Karlovarský knedl. Tak teď už jenom tu svícu. Já už asi to, hele, já udám vařit asi tady. Já už s tím umím. Tady na to nešahaj, to je nějaký čas vladebilní, ten vůbec já nic neto. Takže s tím neumím. Ne. Válí to jak svině, divě, to musím stáhnout. Musíš ochutnávat, to je základ, musíš ochutnávat, furt ochutnávat, víš? Když stavíš barák, taky vole, musí být základ dobré, silné. Jaký vidlák. Mňám, dobrý jak svině. Kdo to vařil, čověče? Uvidíme, jestli budu hotový, jo. To je na kameru, to se nejí. Očistíme si panenku, nebudu dělat svíčkovou. Ty bílé, já to tam nemám rád, někdo tam, máš tam rád borku? Ne, hotové, že? Je to dietní. Pořádně to osolíme, jinak koření tam nepůjde. Máčkneme to, ať je to všude. Rozpálíme pánev. Brudka ze všech stran. Dáme do trouby, do alobalu. Uvnitř trošku růžová, ale je to vepřové, takže ne úplně moc. Trpení tohle natáčet, kámo, celý den. Furt tady všude něco voní, furt máš hlad. Tady kam vyberu teda mezi tím ty brajgle. Jeden. Pamatuji si 11. Opa. 6, 7. Jeden tam jde, vole. Kurvo. Pálí. Ochutnám. Čekankový syrup. Já jenom tady zamíchám takový. Neřeš se, dneska Wolfi zaspal, pořezal se a spálil se. Jako tady slíci mě sklavicu, vole. To jsem se přiblížil. Ze mě určitě ne. Já si jdu zatím lehnout, jo? Nebo chceš něčím pomoct? Ne, dobré, já už finišu. Mléko. Tak. A je tam barva. Tady se soustředím. Je to, vole. A zjistíme, že potřebujeme trošku soli, pepře a nějaké chuti. Nepře, pepři, pepře, pepře. No, přesně to udělal ty blbečku. Dobré je to. Borek, já finišuju. Zabalíme to, ať si to počiluje. Borku, je to tvé. Dodělej si to, pak to naservírujem. Jo, tak jo. A jdem žrat. Tak dívej, tady mám já svou klasickou českou borkovou svíčkovou. Maso z hovězí pečeně by mělo být vždycky, vole, měkký. Vždycky by se mělo rozpadat, vole. Protože jinak to leze za zuby a není to dobrý, vole. To je p***e za zuby. Je to normální toto. Ty pořádek, vole, v televizi neuvidíš, vole. Tam vidíš vždycky čistou kuchyň a podívej se. Dva borci v kuchyni, vole. Nezávidím pak, kdo to bude uklízet, vole. A mixuješ, vole. Já mám to mlíko. Co? Dívám se, dívám se. Jo, jo, dívej se, uč se. Hele, uč se, já tady nebudu věčně. Jako má krásnou barvu, vidíš to, vole? Bez kurkumy. No a samozřejmě zemní mě šlehačko, je smetano. Čím víc, vole, smetany, tím víc zadírat, vole. Dívej, už to mám na sobě, vole. Dívej se, já mám bezlepkovo svíčkovo. Když jsi alergický na lepek, vole, tak si můžeš dát borkovou svíčkovo. Ani kapka moky. Samozřejmě bez knedlíku, jo, tam, vole, to obsahuje, vole, rohlík, vole. Kámo, vole. Co chceš víc, vole? Mňám. Je třešnička na dortu, ne, vole? Jo, musel najít tohle to tlačítko na to. Tak, já jdu šlehačku. Abych to nepřišle, ale bych neudal máslo z toho. Dokážu vyrobit máslo pomocí běhání? Pod máslí venku. Borkův imperiál. Tak, vole. Tak, páni zlatí. Tak. Po celém dní natáčení máme dvě porce hotové, jedna nezdravá, jedna zdravá a na Martinově je rozhodnout, která mu chutná víc, pak to chutnáme my a uvidíme. Ještě nikdy jsem nejedl svíčku s bramborem, ale jako musím uznat, že to není špatné. To by rozkoření na bramborách je dobré, fakt. Jo, ale fakt jakože dobrá svíčková a s tou panenkou to je výborně udělaná. Klidně bych si to dal. Dívej se, ani nemluví, ale. Ježiši. Chci se omluvit mojí babičce. Nemyslel jsem si, že někdo tohle řeknu. Máš slova, vole. Určitě nejlepší slyšet, co jsem kdy jedl. Pak? Jakože tohle je neskutečné. Jak je, to nejde popsat slovy. Pro někoho rutina, vole, no. Tak. 8 z 10, parádní, ale tohle 11 z 10. To jo, je dobrý, fakt, díky, no, díky. Bezkonkurenční. Ochutnám zdravou verzi svíčkové. No, dobrý je to. To je brutus borko. To si rád, že chutná. Hele, tady ta zdravá verze tvoje je super, vole. Je dobrý, že i pro člověka, který drží dietu, si může dát svíčkovou. Dík moc za video. Já díky. Odběr, follow a my se jdem nažrat po celém vníku. Jo, mějte se. Mějte se. Čangele. Čau. Doufám, že tady dal kámo like a odběr, jestli ne, tak si tě najdu, vole. Jo, dej like a odběr. On si tě najde, vole. Já si tě najdu. A i tebe, vole, i tebe, vole. Extrém. Blázen je to. Borek. Vidíme se příště.